40 dní Ajbaba loupežníku. 40 dní a 40 nocí pršelo podle Bible při potopě světa. 40 let bloudě izraelský národ pouští, když se dostal do země zaslíbená. A ve 40 letech je člověk podle Koránu dospělý. 40 stupňů je teplota, která je stejná na stupnici Celsia i Fahrenheita. 40 let je v manželství rubínová svatba. A 40 týdnů je průměrné těhotenství. Před 40 lety byl zahájen provoz pražského metra. Enne Rubik vynalezl Rubikovu kostku. A byl uveden první stírací los na světě. Za poslední 40 let na Zemi ubylo přes 50% obratlovců. Zemřel Oscar Schindler. A prezident Richard Nixon odstoupil v aféře Watergate. Před 40 lety zvítězila skupina ABBA v soutěži Eurovize. A mladičký Björn Borg porazil tehdejší tenisovou elitu. Před 40 lety se poprvé učil na naší škole. A naše škola to samozřejmě kamarádně oslaví. Takže vážení, v pátek vás budu provázet po škole. Speciálně jsme k tomuhle tomu sestrnili štěrkolový segway. Takže vemte si helmy a přechystejte se na ďábelskou jízdu. Charitativní štafetu poběžíme v pátek odpoledne. Přijďte si zaběhat nebo zafandit! A také proběhne zábavné odpoledne pro děti a jejich aktivní rodiče. Ve školní kuchyňce si upečeme perničky. Ty, které se nám povedou, věnujeme na bál, ty, které se nám už nepovedou, si sníme. 9 ve 12 a ve 3. Do běla rozpálíme pec, uhňácáme vytvořinu, vložíme, vypálíme, vyjmeme a radujeme se. A zatímco vy si budete užívat programu ve škole, my pohlídáme vaše děti v dětském koutku. Srdečně vás zveme na Zlatý hřeb pátečních oslav na Divadelní akademii. Zde, ve velké tělocvičně. Nenechte si to ujít. Máte tajné přání? Přijďte si s námi vypustit lampion štěstí. Možná se vám splní. Konstelace hvězd, především poloha měsíce, který je ve vztahu k Merkuru a pod vlivem Venuše, napovídá, že se ještě v pátek večer sejdeme pozorování noční oblohy. Ani žaludek nepřijde zkrátka. Žádná oslava bez jídla není oslava. Zveme vás do školní jídelny na Lau. Sobotní dopoledne pořádám volejbalový turnaj příchozích. 8.15, prezence, 9 hodin, a jen. Zde, malé, tělocvičně, budeme cvičit při hudbě. Pro aktivní ženy i muže, přijďte v sobotu 9:30. A nakonec vás srdečně zveme na vyvrcholení oslav 40. výročí naší školy na sametový bál. Začínáme v 8 hodin v Chomutovském divadle. Těšíme se na vás.